Já jsem ještě chtěl říct na úvod téhle písně, že my vždycky, když ji hrajeme, víte, jako na koncertech, tak s ní jako je spojený takový tradiční pokřik. Možná, že někdo z vás tady je náš fanoušek a že na nějakém našem koncertě byl a bude to očekávat. A já nevím, jestli je to úplně vhodné, že on je taky trošku spojený s tím Baníkem a s tou Ostravou a jestli jste se někdy dívali na fotbal, tak víte, co ti fanoušci křičí, no. A my jsme to tak jako převzali. Zase na druhou stranu jsme si říkali, že by to mohlo být tak symbolické, takže já uvidím. Ale vás je tady strašně moc seriózních, tak já nevím, jestli najdu odvahu. Ale on je to takový burcující prostě, ten pokřik, tak já uvidím. To by určitě nedali do televize, ale... Nicméně je to až ke konci, tak já uvidím, jestli najdu odvahu. A ne, že potom budete psát, že je to něco, jo? Já jsem vás na to upozorňoval předem, prosím. A ještě teda neslibuju, že to proběhne. Promiň, Evžene, už začnu. Furt hraje. Ale zase to je hezké, jako my jsme dlouho spolu nebyli. Jsme totiž 4 měsíce jsme spolu nehráli, víte, my máme pauzu. Tak já myslím, že si Evžen během toho může trošičku zahrát, aby jsme mu připomněli, že je to taky kytarista. Nejenom tatínek doma teďka, viď? Když on říkal, že moc doma není, protože staví studio. Říkal, ty máš teďka miminko? Jo? Já stavím studio. Atentát v posteli, vše, co mám rád, rozdělí na 2 ostrovy od sebe daleko. Všechno v nás už přeteklo, jsme uvězněni v těle, jak hudba v decibelech. Zas budem šťastný, tak prosím, zhasni svět. Atentát v posteli, už tolikrát jsme umřeli, ve tmách za slovy, daleko od nebe. Míjíš mě a já tebe, jsme uvězněni v těle, jak kulka v revolveru. Zas budem šťastný, tak prosím, zhasni svět. Zítra budem šťastný, tak prosím, zhasni. Zas budem šťastný, tak prosím, zhasni svět. Přichází saxofonové solo a pak právě přichází to heslo, jo? Takže mám ještě chvíli na... Vy jste ještě pan učitel, to vůbec ty vole, nevím, jestli můžu. Ale já myslím, já si to vajznu, jo? Když tak to vystředněte, prosím vás. Takže blížíme se ke konci. To první jméno změníme. Libor Pičo! Tak prosím,